Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Na závěr prázdnin jsme pro vás připravili tradiční speciál z jarní a letní sezóny Jihočeských víkendů. Navštívili jsme spoustu hradů, zámků, naučných stezek, ale i rozhleden a to všechno vás teď čeká v tomto díle. Léto máme již skoro za sebou. O prázdninách se nám povedla řada krásných víkendů a vy jste mohli vidět naše návštěvy ve městech a rozhlednách a dalších krásách jižních Čech. Těšíme se spolu s vámi na další podzimní díly. Mějte se krásně a neseďte doma. Vyražte na Jihočeské víkendy.